Jeď, Vavky, čujeď, pojď, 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 pojď. No. Hoj. Oh, jo, yes! Čau, se dělá s tím dalšího videa a tentokrát tady máme další weekly brawl, tentokrát je to fotbal live Overwatche a je to jsou dneska Mety a Bauchyč. Čau. Čus. A jelikož právě, že to je jenom pro tři lidi, mám prostě tři lidi v týmu, tak jsem si právě vybral, že mám takový dneska takový tým po třech lidech, takže si dneska dáme Lucio Ball a no, jdeme na to ty krásu, jsem to docela zvědavej. Vendalik Zelelek. Jo. Vlastně Lelek, kde máme Lelka? Lelek je momentálně na výletě po Evropě, takže proto jsem vzal Lelka. A v koje v Evropě nemáš žádnou. Ano, tady pány ze streamu, ano. Díval jsem se na jedno nějaké video a mám úplně dobrou taktiku, jak to vyhrajem, takže neboj, jo. To bude zajímavý, ty krásno. Jde na to! Jde na to, pánové. Brankář, já nesmím být brankář, aby to fungovalo. A no tak, hej, berte to. Cože? Já jsem říkal, že nesmím brankář, aby to fungovalo. Je to tohle jaký rychlý, pánové. Fajn, musíme se do toho dát, ty krásu, musíme to nějak dát. Dobre, jdeme na to. Já jsem viděl, jak nějakému borcovi se to buglo a mu to dalo McCreeho na té mapě, on vchodil kolem a všechny zabíjel furt. Jde na to, onem, pánové. Kryjte to, já. Jdem, ten center. Onem. Ježišmarja. Dobré, střílej. Ne! Odpál to! Ježišmarja, už tady vzal tu taktiku hezkou. Pánové, vy dva nechytnete gól. Jaký vy dva nechytnete gól, my jsme vpředu. Protože tady můžeš pořád v tom game modu, můžeš lidi odhazovat. Takže ty přijdeš tomu brankářovi, někdo to vystřelí, já ho odhodím. Ach bože. Hej, fajn, se teďko u brankoviště, tak já zůstanu, jo. Co si rámej. No, zůstane, já Mety budu točit. Mety, utočíme. Běžte, hoši, běžte. Pozor! Dobre, já dohodím toho borce. Máš to, pinkej! Je! Levím! Vendali, nahrej! No tak! Na, center tam máš! Dobrý, máte to tam! Go! Oh, yes! Já jsem hodně, musel hodit toho borce. Nice! Dobrý. A kdo to dal vlastně, kdo ho dal? Já nevím. Čumá, tak se pojď dejte tap, a kdo tam má napsané goals 1, tak ten ho dal. Já ne. Tak, já kde tak. Vady, tam mám goals 0. Aha. Oni si dali vlastňáka? Asi jo. Pink. Mety, zůstaň tam. No, jsem tady, vej. Center. Pojď. Vendali, jenom no mě. Tak. Dobré. Pojď. Já jsem nechtěl vyskočil, teď mohli úplně lehci dát gól. Ejda. No tak. Pinkej. Já ještě mám speed boost. To odpal. Máte to tam. No, ne, pojď. Ale no tak, ježišmarja, teď to lítá všude! Nechluju se, neboj! Dobré, běž vás tím. Já jsi to přeletěl! Ty jsi! Pozor. Ne! No. Mety! Save! Hej, Bauchy, že jsi to malý! Co tady děláte, ježišmarja? Rychle, pojďte, hoši! Tak nic. Já jsem neměl. Co si to tady píkáte před brankou? Já jsem neměl rajky. Ne! Dobré, neboj, mám to. Dobrý, hotové. Že by? Ne! No tak. Mám skoro vlastňák zase. Hele. Bauchyču, no tak! Já jsem v tebe věřil, Bauchyču. Nahrej. Hala. Musíme jeden jít před tu branu a odjebat toho brankáře. Vytečně. No tak, pojď. Jaj, ty krásu. Zaster budeme zase půl hodiny pinkat, hej. No. Ty budeš pinkat taky. Hoď. Ježíš. Mě to přeskočilo. Dobrý, safe. Hej, dobrý. Ne! Bauchy. To jsem nebyl já. Bauchy, čudo tak. Směrem do naší brány. Dobře, já se to odpinkávám. Počkej, pozor, to jsem zvědavej. Ale koukejte, jak Bauchy nám dal krásně vlastňáka, koukejte. Hej, co to bylo? Aha. On tak ultimu k sobě přitáhl, nebo co? Asi jo. To jsem ani nevěděl, že jde, hej. No nevím, já jsem v bráně, tak běžte, hoši. Počkej, no jo, vlastně. Já jsem se teďko vzpomněl, já jsem se jednou koukal na nějaký ten tutoriál k tomuhle tomu. A tam vlastně bylo, že tou ultinou. Vendali! Že tou ultinou můžeš přitáhnout ten... To je jedno, až tam zvládí, já jsem ale pro ten míč šel a on vlez do té brány a dal tu ultinu. No, koukej na to. Já tam jdu pro to a on se to sebere prostě.
hrdina! Co to je? Ježíš, já poběžím, já mám ultinu, jo? Já Ven, taky. Tak, to do té brány. Okay. A já to přitáhnu. A nic. Ok, to nebylo, no. Bauchy švota. Dobrý. Pojďte, mě si se odhodil, ale to půjde. A, Mati, teď, útík. Nice. Oh. Je to dobrý, já, hej. Já jim mám taky, teďka jdu do útoku. Ok, já, ok, a pak mám já, pak půjdu taky. To půjde, já vám říkám, my to ještě dáme, hele. Jo, oni mezi kým mi útinu taky už. Easy. Tak. Bauchyči, jdeš. Jdu. Já jsem v bráně, takže. A nebo mi to nahraj. Dobré, tak. Můžeš to mi to přidat. Mety. Počkej, já se bojím. Mety! Ne! No tak! Mety! Já za to zhodil ultinu, jak za to jako můžu. Řekni, dívej, tenhle s tím bude, co střelil. Jak za to asi můžu. Já jsem to odjebal do háje a dívej, taký kousíček. Je to špatný tohoto. Ježíš Maria. Tak běžte hoši. Ultimu mám ještě, ultimu mám. Tak Bauchyči. Já jdu na auto. Víš, já ti to když tak nehraju. Pozor, Vendali už. Ne! Dobrý. Vendali je. Dobré. Běžte, máš to tam. Pínkej ke mně. No tak. Bauchyči, teď pojď. Ne, to by nebyla, to je moc zále. Safe. Vendali nahraj. Pozor, máš tam borce. Ne, nikoho nemáš. No tak. Dobré. Dávajte. Bauchyči. Ne! Bauchyču, ty to poděl! To ne, to oni to vás pinklí! Pozor, Vendali, ne! Kde to je? To dobrý! Nemůžu! Já jsem dal save, kámo! A ty jako, kam jsem to měl jako střelit, mi řekni. Kdo to tam pinknul? Mety, ne? Ne, já jsem neviděl, on neudělal nic právě. Nejo! To jsem nebyl, jak kdo to dal ten right click. To že ne, jo, to nebyl. Já to nebyl, počkej, já mám ultinu, jo? Nahrajte mi to! Pojď, Bauchyču! Mě už tady nějaký borec taky leze do brány. Nahrajte mi to! Pánové! Pinkal! Mety! Já nemám right click! Páš, ty kvůli nekecej, já nemám. Pojď, Bauchyču! Já jsem to použil na to, abych odjebal toho borce, hej. Dobrý, mám to! Tak jedi. Dajte mi to! Chytej! Pojď, Vendali, dělej! Vendali, teď! Pojďte! Yes! Stejně prohráváme o dva kvůli. O tři! Tak o tři dokonce. Já mám tři zlaté, kluci, tři zlaté. Já mám jednu za gol. Já mám jednu zlatou. Všichni jsme dali jeden gol. Za asist. Máš Bauchyči ultinu? Nemám. Já taky nemám, vole. A jsme v hajzlu. Pojďte hoši. Je tam! Yes! Yeah! Tak nic! A mě odhodil ten borec. Jeď, Bauchyču, jeď, pojď. No. Oh, yes! Oh! No tak, aspoň jsme to trošičku zkrátili. Hey, moment, já jsem profiklaj toto, koukaj. 10 sekund, pojď ještě. No, to bylo profi, velice. Teď koukaj, teď. Srál vlastňák. Jo. Já jsem to dal. Já mám ale já mám zlatou za gol. Ne. Já mám jeden gol a mám zlatou. Já taky. A asist. Mám taky zlatou, no. A za asist. Pojďte hoši! Vendali, pozor, dobré. Bauchyču nahrej. Bych rád, já tady nemám jak doskačit. No tak! No tak, nevadí. 4, 6, ne. Tak víte co, tohle to byla jenom taková rozehrávka a já si myslím, že bychom si mohli dát ještě jednu. Play the game! To je. Ukaž. Jo, ale za to, jak jsem vstal v té bráně, hele. A jdu si na put. A prd. To bylo hard. To je prostě play of the game, kámo. Jak na tebe čuměli všichni, ne ty vole. A, Mety! Za to, že jsem to 4x sejvnul. Oh. Nevadí. Tak nemůžeš mít ani epic, vole, pokud ti nedají vodní. No. Tak jo, počkáme si teda, dáme další hru a doufám, že už to bude proti tady těm cucákům. OK, máme tady další mapu, v vozovkách úplně to samou, ale jdeme na to, pojďte hoši. Dáme tentokrát, bo to láme určitě. Jo. No, zase velký level proti nám, ale ty vole. Kdo není v bráně? Já jsem v bráně. Ty vole, to netrefí. Pojďte hoši, to dáme tentokrát. Já jsem to trefil, neboj. Někdo mě odhodil, kluci. Onem. Bauchyču, pojď. Mám right click, mám ho. Nemáš. Já mám taky right click, počkej, ne, hoši, pozor. Dobré. Počkám si tady vzadu vždycky pev brance, jo. Hej, pojďte. Kousíček. Close enough.
Ty vole! Ty vole! Krosti! Ježišmarja! Trefili snad oba navzájem. Dobrý, Bachuču, nahraj, nahraj. A, chytaj. Jdu tam, jdu tam, jdu tam, jdu tam! Aaaa, tak nic! Okej, okej. A je, a je, a je! Bachuču, nestřelej to hlavně směrem do naší brády, dík. Pojďte, hele! Máte šanci, hoši, běžte! Ty vole, máš tam center! No tak, yes! Je tam! Tomu se říká taktika. No, on to ještě střel ten vlastní do té vraňku. Já ten center, Matyášu. No ty ani nevíš, jak jsi to udělal, hej. No, on to tam trefil ten vlastní. Vlastňák, vlastňák, no. Ale můl. Dalo to gol mě. Mám 50% ultinu. 56 mám. A nem. Já jsem zase v brance, ano. Pozor, Vendali! Vendali! Dobrý, safe. Dobrý, dobrý. Máte tam dva borce. Je! Yeah! Je tvoje! Ale! Vendali, já jsem to neměl jak zachránit. Já jsem right click neměl, já neměl, neměl. Já bych to zase střelil směrem k nám do brány, kdybych dal right click. Bouchal jsem tam do toho, co to šlo a tak... No. Je, yeah, nevadí. Jedna, jedna. Dobre, zatím je jedna, jedna, to je v pohodě ještě. Hey, jak to s tím, je že mám uprostřed. Ten jump, ty varo? Jaký jump? A na tom žlutém musíš být. Jo, když klikneš jako mezerník, když jsi na tom žlutém, tak vyskočíš, víš. Pojďte, hoši. Vendali, Vendali, pozor. No tak proč to házíte ke mně furt? Tak to jsou ti nepřátelé. Aaaa! Jdu! Jeď, Bauchyču, jeď. Jdu tam za Bauchyčem, jo? Ty vole, nechci mít bráně. Bauchyču. Dáte, dáte, pojďte, pojďte. Pozor! Pink! No tak, Mety! Mě to dalo safe a pak to dalo hned gól, hej. Úplně, to je určitě safe, jako pro, jakože si save nul gól, prostě, pe. Pojď, jo, jo. Koukej, hele. Já jsem neměl taky Mety si ho tam dal sám, koukej, jo jo. Nedal, já jsem neklikl. Mám skoro ultinu. A já jsem v bráně. Jeď, jeď, Vendali. A! Proč to zase mám u nás? Ultinu, mám ultinu, mám ultinu. Ajajaj, já ještě ne, 70%. On ji hodil, ale neletělo to do brány, takže pohodě. Ježišmarja! Tej! Mám! Mi to dalo. Jeď, Bauchyču, jeď. Ne! Zase save! No tak! Hoši! Nedávejte furt drop the beat! To oni dávají teďka, no, my tu máme teďka, takže tady dáme tři goly taky, jo. A tak víte, berte to takhle, oni jsou blbý, protože to dali teďko najednou všechno. Dali, no. Mně se tam přitáhla ta ultina. Dva goly, na, dali dva, dvě ulti na jeden gol, my dáme tři. Já mám ultinu, za proč jsem zase v bráně, já? Já byl předtím taky všechno. Dobré, jdu do útoku. Pojď, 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 Bauchyču! Já mám na ultinu. Vole, Bauchyču, proč si nesebral ten bíč? Nevím, proč bych tam skákal. Tej! To to je, kucí, já jsem klikl, hej! Já jsem útoční! Co to já... bylo? Co to je? Že kdo to už vyjde tu, vole, se to o mě odrazilo! Ono se to od tebe odrazilo! Proč to házíš na mě? Tak já se tě tam neviděl! Hoši, děláte si mě prdel. Běžme ty! Za to může Vendali. Běž! Za to může Vendali. Ale prd. Já mám ultinu, jo, kluci. No tak ulti, ale ty hňupy. Tak ale musím to sem nabejtít, abych mohl dát ultinu jako. Máš to tam. Pojď, Bauchyču, pojď. Ne, k ním ne, směrem ke mně. Dobrý, chytám. Onem, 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 pánové, pojďte, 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 pojďte. Chytej. Oni neví, že tady jsem, takže v pohodě snad. Onem, onem. Ještě. Pane brankáře, ty hňupy. Tam mezi se upíkáte, furt. Ježišmarja, kde je ten míč, sakra? Já nevidím prostě. Pozor, me. Pozor, dobré. On ti pomohl ten borec, on to odpinkl pryč. Pojď, Vendali. Kde je zase? Vendali, Bauchyču. Já tady se tady točím dokola, ale nevidím dobré, ten chytá, míč. Neboj. Dobré, dobré. Pojď sem míči, pojď sem míči. Potem. Vendali. Tam nevidím. Máš to tam? Pojď. Nice. Hej kámo, čula ten gol, čula ten gol. To bude nice, ty kráso. To šlo k nám. A ty čula to jo, já úplně. Mrt. Kdybys tu ultinu dělal, tak je to gol, ty vole. Jo, no. Ne, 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 on to odpinkl pryč, já jsem to přitáhl se k sobě. Hej, mám ultinu, jo. Já taky, tak běž, tak já jdu tečkám, že jsem... Běž. Tak já to Bauchyčovi nahraju. Běžte, hoši, jeď, jsem brance. Normálně si tam stoupni do té brány, Bauchyču, a... Dej to, dej no, ultinu, ultinu. To ne, teďka ne, on mi to pingnul spam, musíš nahoru. No tak. Dobré, Vendali, máš? Pojďte. Dobré, a teď ty.
Teď! Otinu! Ne! Ježišmarja, co tam vytváříte? Ne, když jsem dál tu ultu, ale to bylo bráně. 20 sekund! Pojď Vendali, pojď, já mám right click. Teď! Máš ultu, běž. Vendali, máš ultu, běž. Já tam jdu! Tak běž, běž, běž. Ježišmarja! Jo, yes! Nice! Já jsem dal koho bez tvojí ulty, ryba. Vrž na ulty, ryba. Dobře, že jsi jak sekl, já jsem furt čel, já jsem chtěl jít rovně. Máme 6 sekund na gol, to asi jsme v hajzlu, jako. No, já jsem do toho jebl pěstí a to odletělo do brány. Já jsem tam celou dobu chtěl jít rovně a mi to šlo do strany, prostě, protože říkám si, co to je. 6 sekund, hej. To dáme. Já nemám ulty. Dělej, Matty, můžeš rychle běžet, ráš. Běžím, běžím. Jdeme, jdeme, jdeme všichni dopředu. On někdo hodil drop the beat, hej. No, tak asi nic. Tak, oprd. Zkusili jsme to, ale... Kousíček, ale... Ach jo. Co? Co bylo jako play of the game, jeho mě zajímalo. Jo, BAK to jeho pink, ne? Wow, dobře. Jo, to je to odražení ode mě, sakra! To je odražení od Vendaly. Já už to mě. O, asi jo. No, tak si dáme ještě jednu hru, protože tohle je hrozný. Ale já jsem dostal to. Tentokrát to prostě musíme dát, tentokrát to dáme. Fajn, máme tady teda poslední hru, třetí, takhle do třetice všeho dobrého, tak já doufám, že to půjde. A já jsem se mohl zase hýbat dřív než ten čas. Ach jo, pojďte, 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 pojďte. Pojď Bokču, nahraj. Pojďte, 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 pojďte. A sakra, blbě jsem to dal. Pojď, je to na vás! Ne, i proč jsem dali, dostal já safe! Ne! Ne! Ty vole, Vendali! Koukejte na to, já jsem, ale já jsem do toho dával ten boost, koukejte! No, no teď jsi to nestrefil a pak se to bože! Ty říkám, že máš být v bráně, ale nemáš tam lítat. Fajn, budu v bráně úplně přímo, teď nebudu. Ne, nechci teď v bráně. Ty. Přeskočil. Ah, přeskočil jsem to radši. Vy to výborně, Matty, ne? Pojď! Pojď! Ah, skoro. Kdybys odpinkl toho borce, co byl v té bráně, Matty, tak to máme. Proto jenom pinknul. Protože jsem neměl right click, já jsem ho zmáčkl, ale to nic neudělal. No tak, no tak, pojďte! Já jsem, Bavičů. Já se bojím tady v té bráně, já se bojím. No tak! Dělej, Vendali! Tam nevidím! Pojď, Vendali, yeah. Vy to máte úplně tak close tam. Bauchyčuk, no tak. Pinknul. Neumyslně. No, no yes! Ty nevíš, jak jsi to dal ten gol, hej. Počkej, to chci vidět, jak se to tam dokutálo, hej, koukej. Co to jako bylo, hej? Dívej, prostě. A ten borec, tak to cíli, OK, OK. Yeah. A, jsem v bráně. Okay, jsem tady já. Jsem v bráně. Matty, hra, jdeme. Je to, o, tak jsi dobrý. Já jsem, on to trefil o sekundu později, nebo o půl sekundy později, než jo. Pozor, Vendali! VENDALI! To si děláš srandu? Franci, stop, já jsem ti viděl, jak jsi ještě dal. Koukej, já to, já to tam prostě odhazuju. Jak se to pěstí dal do té brány? Já jsem to viděl. Blbej úhel prostě. Já to odrazuju a dělal si vlastně jak tak. Já nesmím být v bráně. Jeď, Vavíču, jeď. Tady máš míč, ty... Pojďte, pojďte, pojďte. Dobré, dobré. Profík. Pojď, Bafiču, pojď. Bouchním to tam. Bička. Nahraj to zpátky. Mě, ať to nestřílí po mně. Dobré, pojď, dobré. Mám to. Dobré. Yeah. Dobré, to Vendali, pojď, Vendali. Kolik máte do ultiny? 73. Já mám 75. 70. Pojď. KAMO! Pojď, ne! To byl taky vole. Kousíček, hej, ale. Matty, máš to. No 75 už, čo. A, je. Dobré, dobré. Hele, hele! Safe. Bachu! Vy jsi sekal ten míč, sakra! Zase? Je ne? Je ne vůbec. Kde je ten míč? Kde je míč? NE! Já jsem ho neviděl! Já jsem ho neviděl! A ten borec odskočil a pinklo to ve vzduchu. To je, pánové, my to dneska dáváme. No to jo. Víš, on tam střel vrchem, jak jsem to měl odhodit, když jsem neměl ani right click.
Dobré, jdu tam dát další gól, neboj. Pojď. Já jsem v bráně, to se dopadne. Jdu se začít schovat. Mám ultinu. Bachu! Já taky, pojď, díkej. Nice! Kurva! Ultinu. Ježišmarja. Se tam nikdo ani nestal v té bráně. A já mám za chvilku ultinu, mám 91. Já se tam jdu. No to je dobrý. Dělí oba dva, a ty jsi tam stál sám prostě. Ty jsi tam stojíš sám. Hej, ale já mám ultinu, já mám 94, tak tu půjdem. Běžte, já jsem v bráně, hoši. Tebe, pojď! Medi, kam to dáváš zase? Já jsem nic neklikl, ten balota odletěl sám. Pojď! Medi! Ultinu! Ne, ještě ne. Nejsem v bráně ani. Teď! Nahrávčí! Jo, tak pojď. Teď! Ne! Teď! Sakra, jej! Ne, oni tam psů, chápem, že to já jsem byl moc daleko. Machiču! Já když tak odjevu toho brankáře do háje. Já když tak odjevu Vendali střel. Pojď, já nemůžu, jsem toho! Ne, on se, pojď Vendali. Já mám když tak ultinu. No, tak si měl použít dečka. No, tak pojď do brány, já se vystřídám s tebou. Pojď Machiču, pojď. Nahraj. Teď jsem měl být. Já už tam jdu, sakra! Jsem říkal, že tam má žít. Už jsem tady. Pozor. Nahrajte mi! No. Otočej víc než bránit, ty vole! Na! Dobré, ještě nedávej Vendali. Teď! No tak! No to odbouchlo, ježišmarja. Ne, co to byla, vaj! Ježišmarja! Na mě to nesváděj, vole! Čím to jsem udělal já, vole? Hele, vidíš to? Měl jsi ještě odstřelit toho borce do háje right clickem, Vendali. Oh. Na mě to nesvádě, já to píknu, dobré. Bože. Dobrá, ten shit fest tady jde fachá, 35 sekund. Taky to na vás. Já jsem bráně. Bauchyču nahrej. Ale já jsem lepší brankař. Proč šel na druhou stranu? Dobré, tak nic. Dobře, nejsou lepší brankař. Ty se rozběhneš prostě na opačnou stranu, než to umál. Hoďte uši! Jo. A nic, bože. To je špatné toto je špatné. Jeď, Vachuču, jeď. Nahraj. A? To bylo moc daleko. Já jsem tě neviděl, já jsem měl first person můj vzadu. Vendali, pozor, máš tam někoho v bráně. Dík sem, lidi! Já jsem to míče trefil, sakra, nic se děje! On ten gol nedal, what the fuck? Ty vole, čo za to? A já to nechápu, teď jsem ten míč odrazil. A on má mě přelít. What the fuck, co to je? On dal ultinu. No. No jo, sorry. Ale úplně hnusný skin, ale hej. Nech se to je. Za co prosím tě? Za tohle jo? Jo, tohle. Jo, za to jak moc špatně to zahrál. Bože. Ani jednou vůbec, jako toho to ne. No. Nicméně, já si myslím, že tohle by asi stačilo. Naše 3 prohry dneska, jo. Nejlepší. Prostě nejvíc. Takže to bude všechno, doufám, že se vám video líbilo, pokud tě určitě like, už se kouříte na ostatní kanály, který máte popise videa. A jo. To bude asi všechno, já se vás těším u dalšího dílu z Weekly Brawlu a čus! Čau. Čus!